Dito, já ti chci něco říct, já jsem neměl celou dobu zaplej zvuk. To vůbec nevadí, to je dobrý, aspoň jsme si to natvrčili. Můžu za to. Takže Dito, jakže se umístily ty holky teda na pracovních pozicích z loňského roku? Z loňského běhu, který skončil v březnu, tak máme 17 holek z 26, který změnili nějakým způsobem svoji práci nebo pracují s datama. Tak. Dobře, to je super. Já jsem z toho nadšený. Já nevím, na co se tě mám ptát, protože já normálně neuvádím žádný pořady, víš, takže... Já jsem vám chtěla strašně poděkovat za to, že jste zprostředkovali ten zážitek ven. Alfredovi, Kašparovi a všem. Něco potřebuješ, víš, ještě. Dobře, tak děkujem a my se jdeme teda poptat někoho dalšího zase. Tak jo. Tak díky. A dejte si Šáňo. Dáme.